Na dnešní epizodu jsme si pozvali opravdového experta na videohry. Člověka, který prošel Bloodborne v rekordním čase a s minimem úmrtí. Jenže bohužel neměl čas, takže je tady s náma Kuba. Ahoj. Kubo, jak by si někomu, kdo vůbec nehraje hry, vysvětlil, kdo jsou to CD Projekt Red? Hele, je to jednoduchý. Je to polský studio, který nám přineslo v herní podobě Zaklínače. Jedničku, dvojku, trojku. Dostávali se mu chválu a vydali Cyberpunk 2077. Tam už se to rozdělilo na dva tábory. Ti, co byli zklamaní a očekávali víc, a ti, co tu hru hráli pro příběh a ten stav té hry úplně neřešili. Ale pak přišlo DLCčko Phantom Liberty. A tam se ten tábor, který byl zklamaný, úplně zrušil. Všichni tu hru začali milovat. Bugy jsou pryč. Když hlavní postava vyskočí z auta, reálně se roluje, všichni jsou nadšení. A ještě k tomu, jako hlavní postava, je tam Idris Elba. A kdo by sakra neměl rád Idrise Elbu? Už 9. listopadu v českých kinech startuje Akira. Legendární anime se dočkalo své 4K remasterované verze, která bude velkému plátnu maximálně slušet. Pokud jste tuto legendu Katsuhira Otomo ještě neviděli, máte jedinečnou příležitost. Je to film, který dodnes plní vrchní příčky žebříčků o nejlepší sci-fi či anime. Manga, na jejíž motivy film vznikl, u nás vyšla kompletně česky. Takže ať už si potřebujete doplnit resty, nebo prostě jen chcete vidět Akiru na velkém plátně, máte možnost, nepromarněte ji. Dalo by se říct, že komisař Gordon je v komiksech mnohdy tím posledním spravedlivým poldou Gothamu. Podívali jsme se na komiksy, ve kterých hraje významnou roli. V tom nejnovějším třeba nahání Jokera po Evropě. Když se řekne Zaklínač, mnoho lidí si ho již nespojí jen s perfektní knižní sérií, ale také se seriály, komiksy, deskovkami a hlavně hrami. O to poslední se zasloužilo herní studio CD Projekt Red, které má na svém kontě již 3 hry ze světa Zaklínače, kdy ta poslední s podtitulem Divoký hon si odnesla rovnou ocenění hry roku 2015 a ve stejném roce si celé studio CD Projekt Red odneslo cenu nejlepšího vývojáře roku. Povedlo se jim totiž ukázat, jak je žánr RPG rozmanitý a zábavný, jak je možné udělat open world plný zajímavého obsahu a jak je to všechno možné vytvořit, aniž by se zneuctila knižní předloha. Právě naopak, příběhy her Zaklínače jsou perfektní a CD Projekt Red umí pracovat s předlohou a precizně ji upravovat pro svět hry. CD Projekt Red nepřinesl na světlo světa jen Zaklínače, ale také dlouhých 10 let očekávanou hru Cyberpunk 2077. Ta vyšla v roce 2020 a rozdělila herní komunitu na dva tábory. Ten, který si hru i přes její silné nedostatky ve formě špatné optimalizace a mnoha bugů užil a nechal se strhnout neuvěřitelně emočním a uvěřitelným příběhem, který nám reflektuje, jaké to je být omámen slávou, mocí a konzumem. Druhý tábor byl, uznáváme, že oprávněně zklamán, jelikož hra nedosahovala kvalit studia, které se proslavilo svojí touhou vytvářet pro hráče ten nejlepší možný zážitek z hraní jejich her. Vše se ovšem změnilo na konci září, kdy se k nám dostal velký patch nesoucí název 2.0 a ten dal hru do stavu, ve kterém bylo zamýšleno, aby vyšla při jejím původním vydání. Ruku v ruce s tímto pečem pak vyšlo i příběhové DLC, kde se V stává bodyguardem nikoho menšího než prezidentky USA. Jak patch 2.0, tak nové DLC získalo velice pozitivní ohlas a ze dvou táborů se konečně stal jeden.
Ten, který si hru užívá a je šťastný, že se ke skvělému příběhu konečně připojuje i perfektní gameplayový zážitek, u kterého si připadáte jako neporazitelný bojovník Night City. A jelikož máme opravdu rádi dobré příběhy, které nám rozšíří svět našich oblíbených titulů, tak máme radost, že u nás právě takové vycházejí. Ze světa Zaklínače máme s říjnovou novinkou s podtitulem Balada o dvou vlcích již 7 skvělých komiksů. Ty vám dají nový pohled na Geraltovu životní cestu, ale nemusí se bát ani fanoušci mangy, jelikož s titulem Zaklínač Ronin můžete prozkoumat, jaké by to bylo, kdyby se Geralt střetnul s monstry japonského folklóru. Ze světa cyberpunku pak musíme zmínit žhavou novinku Máš moje slovo. Tento příběh otevře zapeklitou morální otázku, zda je pomsta to, co nás zachrání před zármutkem ze ztráty milované osoby. Také nám titul odkryje zákulisí známého gengu Valentinos, na který ve hře bohužel nebyl takový prostor, který by si tento gang zasloužil. Pokud pro vás tématika pomsty není to pravé ořechové, máme tu alternativu v podobě titulu Trauma Team, který nám zase odhaluje, jak stresující to je být členem záchranného týmu ve městě, které nikdy nespí a zločinů se děje víc, než se vleze sekund do jedné minuty. Ať už vás tedy zajímá svět plný monster a bublajících lektvarů, nebo svět, kde se podkožní implantáty vydávají na počkání rychleji než potraviny, věříme, že z naší nabídky si vybere každý. Tento týden hrajeme o výběr komiksů podle videoher CD Projektu. Soutěžní otázku najdete v popisku videa, přejeme hodně štěstí. Když jsem tady mluvil o tom Zaklínači, viděl jsem ti, jak ti trošku zacoukalo oko, že ty si ho ještě nehrál. Já už jsem si ho nainstaloval na svoje Nintendo Switch Lite, ale pak vyšel nový Donkey Kong. Ty jsi si stáhl Zaklínače na Nintendo Switch Lite a pak si začal hrát Donkey Konga. No. Já neříkám. Ne, nebudeš prostě nikoho se s nikým loučit. Já neříkám, Donkey Kong, OK, to je fakt fajn hra, ale jak, v jakém vesmíru si můžeš vybrat Donkey Konga oproti Zaklínačovi? Prostě teď Zaklínač, Geralt, Zaklínač. Hraješ tu hru, užíváš si ji, 150 hodin, nekonečný zábavy a ty hraješ Donkey Konga, kde děláš ua, ua. No co ti jde? Co dnešní to je? Epizoda to je evidentně proč u konce. Doufáme, že se vám líbila. Jestli jo, Zaklínač. Dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž. Ty furt mluvíš. Když to dobře dopadne, uvidíme se příště. Neuvidíme. Já si jdu zahrát Donkey Konga. Ne, nejdeš si zahrát Donkey Konga, jdeš si zahrát Zaklínače. Můžeš se vrátit? Prosím, vrať se.